Puolitoista minuuttia, olkaa hyvä. Děkuji, paní předsedající. Děkuji také obou pánům z komise, kteří dneska přišli mezi nás, aby nám představili ten materiál, na který jsme asi všichni dlouho čekali. Nicméně musím říct, že nám předložená strategie ve mně nechává spíše smíšené pocity. Na jedné straně velice vítám, že Evropská komise plánuje pracovat tak, aby zajistila, že veškeré plastové obaly uváděné na vnitřní trh Evropské unie budou do roku 2030 buď opakovatelně použitelné, nebo snadno recyklovatelné a že více než polovina veškerého plastového odpadu bude do stejného roku recyklovatelná. Jednotný vnitřní trh s plasty je správná cesta, která však bude vyžadovat robustní investice. V současné době čelíme přímo celosvětové krizi, co se týče plastového obalu a nemáme čas čekat do roku 2030 a nevyřešíme to ani tak, že z Číny, kde už naše plastové odpady nechtějí, je začneme vozit do Afriky. Situace v našich mořích je dlouhodobě neudržitelná a to nejenom kvůli mikroplastům. Proto je nezbytné, aby na základě strategie byly co nejrychleji předloženy ambiciózní předpisy, a to ještě touto komisí. Ty musí drasticky snížit spotřebu jak plastových předmětů, tak obalů. Obešli jsme se bez nich předtím, musíme se obejít i do budoucna. A nejsem si jistá, jestli stačí spoléhat pouze na dobrovolné závazky průmyslu. Po několika provedených studiích biodegradibilních plastů provedených u nás v České republice, kdy bylo zjištěno, že ve většině případů se tyto nerozkládají ani po dvou letech v půdě, jsem skeptická i vůči nim. Měli bychom začít ověřovat to, co navrhujeme, a ne se nechat ukonejšit průmyslem nad tím, co nám navrhuje on.